Ahoj rybáře, rybářka, já vás vítám v dalším videu na YouTube kanále Kuba Fishing a v dnešním videu se vypravíme na feeder. Je to druhý den, včera jsme se vypravili na řeku a dneska to měníme a jedeme na pískovnu. Takže dneska to bude spíš o metod feederu, tak se určitě máte na co těšit. Budeme zkoušet nový krmení od FishPro, co má skvělý metod feederový směsi, takže se na to těším a doufám, že si zachytáme a užijeme krásný den. Jdem na to. Tak dáváme rychlou snídani, doplnili jsme zásoby a vydáváme se směr pískovna. Tak dorazili jsme na místo, teď už stačí jenom dát vlastně věci na vozík a máme to nějakých 600 metrů napřímo na to místo, kde chceme chytat, takže chvilku se projdeme, máme dost jako hodně věcí, tak uvidíme, ale snad to nějak zvládneme. Tak, vozík už máme připravený, byl to celkem Tetris, ale zvládli jsme to. Jsme našli místo. Super, tak máme hezký místa. Tak jsme si našli, myslím, opravdu krásné místo. Je takový krásný klid tady a hlavně krásná voda a doufám, že se něco podaří. Budu chytat metod feeder, jak jsem říkal dneska. A uvidíme, musím se všechno prozkoumat, kam budu házet, jak daleko házet, jaký krmení. Takže jdem na to. Ještě předtím, než vlastně začnou řešit nějaký návazce a takhle je důležitý, když přijdu na ryby, tak mít rozmíchaný krmení, mít vlastně hotový krmení, aby chvilku pracovalo a vždycky to takhle dělám a myslím si, že to je takhle dobrý způsob, takže jdeme si to rozmíchat, budu používat od FishPro Method Feeder Champion, jdeme na to. Mám tady Championa, takže poprvé se ho budu zkoušet, ale myslím si, že bude hodně krásně fungovat, hlavně nádherně voní, tyjo. Krásná směs, podívejte se. Tak. Vysypu si, nebudu dávat asi úplně nějak hodně, ale tak budu dneska docela chytat hodně. Přehazovat, tak si dám víc. Tak dobrý, to asi stačí. A já jsem to chtěl hlavně vylepšit trochu, tak proto tady mám taky metod feederový peletky, taky Championa od FishPro. Takže to si vezmu. A taky trochu sypu, určitě to zatraktivní tu směs. Tak. Hlavně to teď nepřevlhčit, takže já si vezmu nějakou vodu. Tak už tam mám vodu. A jdem si to zamíchat. Tak, dívejte na to, krásná směs s těma paletkama, opravdu krásně voní, krásně se hlavně lepí, což my opravdu potřebujeme. Nechám ji pracovat, potom když tak přidám trochu vody a jdeme na návazce. Takže montáž mám připravenou, skládá se ze 40 gramového krmítka metodového, který je zvláštní tím, že zezadu takhle se vyndá pak ta trubička a dá se vyměňovat, takže můžeme v pohodě vyndat a dát třeba jiný krmítko s jinou váhou, co potřebujeme. Potom mám obratlík, který je dobrý v tom, že se dá vyměnit montáž rychle pomocí takovýhleho gumové části. A potom zhruba 10 cm návazce, háček a hrot. Takže to je návazec, nic složitýho. A ještě vybereme nástrahu a už můžeme házet. Jako nástrahu dneska zvolím tohle boilí od značky MS Range. Je to v průměru 8 mm, je to vlastně metodový boilí, který je takhle krásný dvoubarevný, je to z příchutí kryl, takže si myslím, že by to mohlo být zajímavý. A uvidíme, jdeme házet. Tak, už mám připravenou směs, krmítko, nástrahu, teď už stačí jenom dát nástrahu takhle do formy. Tak. Nasypeme krmení.
pořádně zmáčkneme. Tak, uvidíme, jestli to povede. Na poprvé, občas to praská. No super, krása. Na druhý prut jde stejná montáž, akorát že popka tam půjde. Mám takhle popku. Od MS Range taky, je tam takový mix různých barev, takže popka snad bude fungovat dobře, uvidíme. Jestli to je vůbec dobrý na tomto období, jarní dejme tomu už, tak to uvidíme. Tak, tohle jsem poslal hodně dál než ten druhý, takže vyzkoušíme i vzdálenosti. Na tomhle bude, na levém bude dál a na pravém bude určitě o hodně blíž, takže... Jo, je tam! Tak první ryba. Bude to nějaká menší rybka. Myslím si, že asi cejn. Jo, je to cejn. Tak method feeder. A tohle to bylo na kuličku. Na kuličku. Jo, super. Tak dobrý. Jsem se bál, že to bude bez ryby, ale není. Dívejte na něj. Jo. Tak, plav dál. Jo, je tam. Byl to opatrnější záběr, opravdu zajímavý. Koukal jsem na to a je to větší ryba. Je to větší ryba. Nejdřív trochu podrbával, pak se mi to zdálo jako, že nějaký padák nebo něco. Tak mohl by to být kapřík, si myslím. To je? Jo, jo. To jo, dobrý. Je to malinký kapřík. Ale opravdu zajímavý záběr, to se mi snad ještě nestalo. Jo. Co jo? Ty kluku, jo? Je tam? Tak super, krásný. Z začátku jsem ho jenom vláčel a tady u břehu se rozjelo, docela i bojoval, tak dobrý. Tak, jdeme vyzkoušet něco, co jsem už dlouhou dobu chtěl vyzkoušet. A jsou to vlastně tyhle tikťaky, řekl bych, od Fishpra. To je zrovna mušle. Takže vyzkoušíme, uvidíme, jak to bude fungovat. Jsou to vlastně takový malý jako dumblesky, řekl bych, jo, takže... Je docela zajímavý. A jsou, musím říct, jako krásně měkoučky, že oproti jiným nástrahám, tak jsou opravdu krásně měkký. Krásná montáž. A teď už jenom, aby zabrali. Tak rybáři, mám tam další rybu. Po chvilce nestihnul jsem ani pořádně nahodit nic. A vypadá to na dalšího kapříka. Ale možná podobnej. Trochu bojovnější. Je tam. Tak první kapřík na tikťak od Fishpra, jak tomu říkám, v příchuti mušle, tuším.
takže taky krásně funguje a budeme dál zkoušet, ale zatím vypadá, že celkově program Fish Pro, ale i ty nástrahy, které tam jsou opravdu zajímavý a fungují krásně. Tak super, zatím se daří krásně. Mám už 2 kapry, 1 cenka, teď mi přijde, že se to rozjelo, že asi už vím jak na ně, neházím to úplně daleko, jak jsem to házal na začátku, hážu to trochu blíž a myslím si, že ta změna určitě pomohla a že je to lepší. Takže určitě vytrvám, budu zkoušet dál ty tikťaky od Fish Pro, což mi přijde opravdu zajímavý a uvidíme. Máme záběr. Jo. Je tam. Tyjo, to by možná mohlo být něco většího. Uvidíme. Ale ne, ale tak byla to větší váha. Mi právě přišlo, ale asi to bude menší ryba. Bych se chtěl dostat na ty větší cejny nějak, protože nevím, jednoho jsem většího pěknýho chytnul, ale teď dostávám záběr od těch menších, takže nevím čím to je. Zkusím to možná nahazovat někam jinam. Pojď. Dobrý? Jo. Super. Ale radost určitě vždycky udělá hezký cejňoch. Tak, povedl se mi trošku pěknější cejn. Tahal jsem předtím menší a větší. Třeba se dostaneme i na větší velikost, ale tiktaky od Fish Pro fungují zatím opravdu krásně, takže jdeme pustit. Tak. A chytáme dál. Super. Jo, je tam. Jsem si nechal povoleno trošku. Dobrý. Jo. Je tam, super. A fungujou. Tyjo, teď jsem si všiml, já mám padák na druhém prutu. Tyjo, tak ho rychle vytáhnu. Mám dubla. Tati, klidně vem druhý prut, je tam ryba. Je na tom druhém. Je povolená brzda, pozor. Tak. Je tam? Jo. Udělal taky nějaký takovýhle. Tak super. Tak další cejnek. Tak si to rozjelo. Dívejte na ně. Tak super, teďka taky vytáhneme, podeberu a rychle. Jdem dál. Doufám, že jste si tohle video užili stejně jako já, protože jsem si krásně zachytal 2 kapry, asi 7 cejnů, takže super den, krása, vyzkoušel jsem hlavně Fish Pro, což jsem strašně rád. A díky, že jste to dokoukali až sem a Petru zdar, ať se vám daří a uvidíme se u příštího videa. Ahoj!